Dobrý den všem. Vítejte u živého vysílání webináře, který pro vás připravil Národní pedagogický institut České republiky, a sice v rámci projektu SIPO, systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dnešním webinářem na téma Region jako malá vlast, příklady a nápady do praxe nás provede paní Marta Kmeď. Paní Kmeď je ředitelkou Pedagogického centra pro polské národnostní školství v Českém Těšíně, které bylo zřízeno Ministerstvem školství České republiky s cílem jednak zajistit potřeby škol, které vyučují v polském jazyce, ale také podpořit rozvoj a růst pedagogických pracovníků těchto zařízení. My máme dneska jedinečnou příležitost se díky vám podívat do velmi zajímavého regionu, a to je vlastně, a teď nevím, jestli Těšínské Slezsko nebo Slezské Těšínsko. Možná nám to záhy hned osvětlíte, jak je v tom třeba rozdíl. Ale než se tak stane, tak mi dovolte jen krátce se zeptat, protože to téma mě hodně zajímá. Když se řekne malá vlast, asi se shodneme na tom, že pro každého ta malá vlast je možná něco zajímavého. My máme dnes na našem webináři spoustu pedagogických pracovníků. A mě možná zajímá, co je podle vás ze svého specifického regionu důležité rozvíjet se svými žáky, ale taky u sebe jako pedagogických pracovníků, rozvíjet, abychom jednak podpořili jakési vzájemné prolínání našich malých vlastí, ale zároveň, abychom si zachovali vlastní identitu a to soužití, možná souznění, probíhalo pokud možno ideálně hladce, slunce zalitém prostředí. Jak se na to díváte? Co je potřeba rozvíjet? No, já jsem se, dobrý den především účastníkům, děkuji za milé přivítání. A já, když jsem se dívala, kdo se všechno hlásí, že tady máme kolegy, kolegyně z Pardubic, z Liberce, z Třeboně, z Prahy, z různých dalších oblastí, tak každá ta osoba má tu svou vlast, nosí v sobě. To je to, co nosíme v srdci. Tam, kde se cítíme bezpečně, tam, kde je nám dobře, tam, kde máme přátele, a samozřejmě nemusí to být spojeno s administrativním rozdělením. Tady příklad Těšínska, jak jste řekla, Slezské Těšínsko může být pouze slezské, ono nemůže být moravské, ale správně je to Těšínské Slezsko. Takže dokonce Chomutov, takže úplně z druhého konce republiky. Já bych ani nevíte, jak bych ráda vás všechny přivítala v Českém Těšíně, fyzicky, prezenčně, ne pouze online, a tu regionální výchovu bychom si prošli pěkně po svých. Ale jinak to nejde, tak se budeme tomu dneska věnovat online. Bezva, díky. Já možná si jenom dovolím připomenout ještě to, co bylo taková urputná. Vy máte zkušenosti s tím, že se vlastně vedle sebe pohybují různé, můžu říct, i vlastně kultury a jazykové kódy. Vlastně se bavíme o školách, kde se vyučuje v polštině. A i když jsme Slovany, když jsme si blízko, jsme sousedé, tak přece jenom si vrátím k té otázce, co je podle vás důležité vlastně, tak jako obecně, vím, že ta otázka je možná komplikovanější, rozvíjet společně s učiteli u žáků, aby to souznění těch různých malých vlastí probíhalo hezky a hladce. Tak hlavně je důležité i pracovat s jazykem a s jazyky. Když si vezmete, že 4 miliony obyvatel České republiky žijí v příhraničních regionech, tak zákonitě se v některých regionech ty jazyky samozřejmě mísí. My v regionu Těšínského Slezska tím, jak se tam mísí čeština, polština, ale nejenom, protože kdysi ještě tady byly slovenské školy, takže slovenština je naprosto běžným jazykem, tak říkáme, že hranice mého jazyka jsou hranicemi mého světa. Mm-hmm. Takže pro
ty osoby, které třeba žijí v takových regionech, kde se mísí kultury, mísí jazyky, a čím víc jazyků a té kultury pochopíme z té druhé strany, tak tím je ten náš život bohatší a nějaký takový širší. Děkuju moc. Pokud vím, přísloví, čím více jazyků znáš, tím více si člověkem. Nevím, jestli to s tím úplně nezbytně souvisí, ale cítím tam nějakou paralelu, že naše světy se prolínají právě i přes tu znalost toho jazyka. Tak nebudu déle zdržovat. Děkuju vám za milý rozhovor, krátký, za projekci posev v tu chvíli. Loučím, přeji, ať se webinář vydaří a přeji krásný zbytek dne. Těšilo mě a nashledanou. Moc pěkně děkuji. Paní kolegyně Havlátová se mě ptala, co je to vlastně ta malá vlast. Tu malou vlast si opravdu nosíme každý v sobě. Je to něco, kde se cítíme bezpečně. Je to místo, kde všechno známe. A ta malá vlast se zpravidla týká rodného města nebo obce nebo regionu, ale není to striktně rozděleno nebo neshoduje se to s administrativním rozdělením. Tak jak jsem zmínila, Těšín rozdělený před 100 lety způsobil, že se rozdělily rodiny, rozdělily se města, rozdělila se infrastruktura. Nejbližší město, které taky není spojeno s administrativním rozdělením, je Slezský Frýdek a Moravský Místek. Nebo Slezská Ostrava a Moravská Ostrava. Určitě takových míst bychom po celé České republice našli daleko víc. A něco bližšího o mně a o organizaci, kterou reprezentuji, a tak, jak paní Havlátová zmínila, reprezentuji Pedagogické centrum pro polské národnostní školství. Nevím, zda víte, že právě na území Těšínského Slezska po rozdělení a početná skupina Poláků zůstala v tehdejším Československu, kde samozřejmě existovaly školy a díky právům pro národnostní menšiny ty školy se dochovaly do dnešního dne. A já vždycky osobám, které přijedou na Těšínské Slezsko, říkám, že délka toho regionu, na kterém leží školy s polským jazykem vyučovacím, to je jako délka eurotunelu mezi Francií a Velkou Británií, takže zhruba do těch 60 kilometrů. Máme 25 základních škol, 33 mateřských škol a jednu plnou střední školu, což je polské gymnázium, a pak polské skupiny v obchodní akademii. A pedagogické centrum vzniklo v roce 1995, podporujeme metodicky školy s polským jazykem vyučovacím, jak zmínila paní kolegyně, spadáme jako přímo řízená organizace pod ministerstvo školství, organizujeme další vzdělávání pedagogických pracovníků, soutěže, olympiády a vydáváme taky pravidelné měsíčníky pro žáky polských škol, to je Ognivo. A zrovna dneska jsme přivezli dubnové číslo z tiskárny a taky ještě vydáváme Jitřenku. Tam těch 111 let, to není žádný překlep, ale skutečně je to časopis pro děti, který začal vycházet v roce 1911.
A teď už k té regionální výchově a tomu, co bych vám chtěla ukázat, jaké máme zkušenosti, a těch zkušeností máme víc než 20 leté v oblasti regionální výchovy, kterou realizujeme buď v rámci různých dotačních programů, ale hlavně v rámci a přeshraniční česko-polské spolupráce. Když jsem viděla, kdo se všechno přihlásil, tak i vy v regionech přihraničních máte takovou možnost realizovat takovéto projekty. A toto je naše budova v Českém Těšíně. Jeden pohled zepředu, druhý pohled zezadu, s Edubasem, který nás nedávno navštívil, takže přes celou Českou republiku z Litvínova přijel do Českého Těšína. A tady jsme už v Těšínech a toto je mých 7 divů světa. Já nebudu mluvit celý čas, taky vás poprosím o nějakou aktivitku. Takže během mého povídání prosím, zamyslete se, jakých je vašich 7 divů, místa, kde žijete, kde bydlíte, kde žijí vaši rodiče, prarodiče, kde rádi jezdíte, kde to prostě máte rádi. Toto je pohled ze Zámeckého vrchu a na polské straně. Tady musím znovu zdůraznit, že skutečně oba města jsou jednak spojená mosty, běžně přecházíme na druhou stranu a z těch 7 divů světa, které tady na té fotografii lze vidět, tak jsou to vzadu Beskydy Moravskoslezské, úplně vzadu na horizontu, uprostřed vinoucí se řeka Olza, která v českých atlasech a učebnicích je bohužel pojmenována jako Olše, s čímž místní patrioti, a tady v žádném případě nemluvím pouze o představitelích polské menšiny, ale obecně nesouhlasí, protože název Olše, k tomu došlo doslova k násilnému přejmenování na začátku 60. let například z komunistické strany. Takže ten krásný indoevropský název Olza zůstal už pouze jenom v polštině. Nicméně, když byste přijeli k nám do Českého Těšína, tak nikdo tady na tu řeku neřekne jinak než Olza. V podstatě Olše to neužíváme, nepoužíváme. A další div, to je ten Zámecký vrch, ze kterého je právě takový krásný výhled na oba města. A na Zámeckém vrchu, a tady podržím na chviličku, a ne, teď to ještě neuděláme, pan kolega z technické podpory je připraven, to uděláme později, to bude ještě takové překvapení. No a další diví světa jsou už znázorněny na krásných pohlednicích autora Ladislava Šperce, kde je vidět úplně vzadu Piastovskou věž, protože Těšínské Slezsko bylo spojeno s 2 významnými rody, Piastovci a pak z Habsburky. Určitě snad doufám, že někdo z vás ví, že v Českém Těšíně a v Těšíně
jezdila tramvaj. Byla to nejkratší tramvajová linie v celém Československu i Polsku. Měřila něco málo přes kilometr a pár metrů navíc. Bohužel na další pohlednici vidíte závoru. To je ten nešťastný zvláštní rok 1920, kdy se celé Těšínsko rozdělilo na polskou a českou část. Na polské straně zůstala Piastovská věž na zámeckém vrchu a na české straně zůstala kavárna Avion. K té kavárně Avion se vrátíme později. Další byť smutný a symbol je jeden Stolperstein před kavárnou a majitelky této kavárny Rozálie Wiesner, která žila v Těšíně. A samozřejmě s celým těšínským Slezskem se pojí i tady tato rostlina. Je to Haquetia epipactis biologicky, nicméně tady se jí říká Těšíňanka, pojí se s legendou o příchodu a švédských vojsk a s vojákem, který si nesl na prsou hrudku rodné země. Samozřejmě je to legenda, protože je to rostlina, která hlavně roste a vyskytuje se na Slovensku, v Rakousku, v Alpách a zdá se, že Těšínsko je ta nejsevernější část, kde se tato rostlina vyskytuje, ale je to rostlina, která si našla místo jak v krojích, tak v písních, tak samozřejmě v legendách. K současnosti. I to patří k regionální výchově i k tomu, čemu říkáme malá vlast. To jsou fotografie z jara roku 2020 o uzavření totálního hranic, a které jsme po dlouhé době velice těžce nesli. My osoby, které si pamatujeme ještě období před vstupem do schengenského prostoru a vůbec před rokem 1989, pro nás to bylo nějaké smutné déjà vu. Pro mladé lidi to byla opravdu smutná a řekla bych někdy až tragická záležitost. Zavřené hranice. I jednoho dne se na polské straně objevil nápis Stýská se mi po tobě Čechu. Shodou okolností tento nápis připravili kolegové z jedné neziskové organizace a den na to se objevil nápis po straně české i já za tobom Polaku. Takže i mně se po tobě stýská Poláku. V podstatě na tom bych mohla skončit celý webinář. To je pro mě regionální výchova. Tady na těch mladých lidech je vidět, že dýchají, milují ten region, cítí ho jako celek. Pro ně hranice už neexistuje, jsou nad tou hranicí a to nás moc těší, protože díky těmto právě mladým lidem všechny animozity, spory jdou absolutně bokem a tak by to mělo být. Teď bych vás
moc ráda vyzvala k takové aktivitce. Samozřejmě, kdo bude chtít. A je tady mapa. Poprosím, jestli bychom mohli účastníkům tuto mapu nasdílet. V Jamboardu asi jako učitelé pracujete nebo jste pracovali v průběhu uzavření škol, tak vás moc pěkně prosím, a kdybyste se mohli a nějakým způsobem, tak někdo nám posunul tu mapu, zkuste si vzít, vidíte na levé straně a vidíte na levé, a někdo už nám tu mapu smazal, nevadí. Vemte si lísteček na levé straně a napište do lístečku, a odkud jste, možná se nám to podaří, možná ne, tak já udělám ještě jednou Český Těšín, uložím ten lísteček někam, a jelikož já jsem připravená a zkusím tam tu mapu nahrát, podíváme, jestli tady máme nějakou mapu, kterou bychom mohli perfektní. Tak, už jsem tam nějakou mapu nahrála, si ji potom prohlédnu, co všechno se nám tady podařilo. Teď jsem si vzpomenula na program s Evou Farnou, která z hodou okolností pochází z obce nedaleko Třince a v Českém Těšíně chodila na polské gymnázium. A v jednom z posledních dílů Máme rádi Česko, tak měla problém s Karvinou, že jo? Nevím, jestli si to pamatujete. A vy během mého povídání si taky promyslete svých vlastních 7 divů, protože pak si uděláme ještě jednu aktivitku, takže pokud se už všichni ti, kteří se chtěli nějak identifikovat svým místem, už to udělali, Oldřichovice u Třince, a dostáváme se k takovému tématu, jak tedy realizovat tu regionální stezku ve škole. A co to vlastně ta stezka je? Tu stezku jsem napsala v úvozovkách. My jsme si ten název vypůjčili od kolegů z Polska, kteří regionální výchovu realizují ve škole opravdu formou jakoby takových stezek, které mají naplánované od prvního ročníku základní školy až do jejího konce a třeba i na střední škole. A vyvstává nám u těch stezek několik otázek. Jak je realizovat? V tom pojetí makro nebo v tom pojetí mikro? Pro mě osobně je to pojetí mikro důležitější, protože se pojí s něčím osobním a je to moje srdcovka, je to moje dědictví, je to moje dědictví rodinné, regionální, je to to, v čem jsem vyrostla, v čem jsem vyrostl, odkud pocházím. Na rozdíl od úrovně makro, která je tím, v jaké zemi žijeme, je spojena s historií, s geografií, s jazykem, kulturou, architekturou, jsme si vědomí těch jevů, ale přece jenom
u dětí bychom rozhodně měli začínat úrovní mikro. A klidně můžeme na té úrovni mikro zůstat velice dlouho. Co se týká předmětů či vzdělávacích oblastí či kompetencí, můžeme si to rozdělit následujícím způsobem. V předmětech můžeme realizovat regionální výchovu v jazyce a v jazykové komunikaci, v takových vzdělávacích oblastech jako člověk a jeho svět, člověk a společnost, člověk a příroda, anebo umění a kultura, taky v průřezových tématech. Ale nejdůležitější je to, co žák z takové regionální výchovy nebo regionální stezky ve škole, co si odnese do života, jaké kompetence. A na následujících příkladech vám ukážu takové věci, ze kterých si můžeme vždycky říct nebo přiřadit. Ano, u toho si žák do života odnese dobré komunikativní, dobré sociální a personální kompetence či občanské. Já sice tady mám vedle sebe rámcový vzdělávací program, ale z rámcového vzdělávacího programu vám předčítat nebudu a jdeme dál na příklady dobré praxe, co byste mohli, anebo už děláte ve škole a já bych potom na konci v té poslední aktivitce taky bych vás ráda vyzvala, abyste se podělili s tím, co děláte vy, protože já si myslím, že kdybychom udělali opravdu takové tržiště nápadů, tak každý z vás má tisíce různých zajímavých nápadů, z kterých bych se mohla dozvědět něco já a které by mě rozhodně obohatily, protože si myslím, že na takový seminář k regionální výchově se může přihlásit ten srdcař, který ten svůj region chce těm žákům ukázat jak nejlépe. Když se bavíme o regionální výchově, tak ta regionální výchova se samozřejmě týká hlavně kulturního dědictví. A to, jak víte, je hmotné či nehmotné. Tady na tom slajdu jsou v podstatě zavařovací sklenice. Schválně jsem všechny ty hmotné, celé to hmotné a nehmotné kulturní dědictví zavřela do zavařovacích sklenic. Už jenom z toho důvodu, že ty zavařovací sklenice a to, co je v nich, to je taky nějaké dědictví, které si neseme od dětství do dospělosti. Maminka, babička zavařovali, já nevím, třešně, jabka. Je to něco, co má každá rodina jiné, u někoho to chutná trochu jinak, u někoho zase jinak. Proto ty zavařovací sklenice. Do takových zavařovacích sklenic notabene si můžete z žáky začít dělat i to portfolio, co v regionu znají z hmotného či nehmotného dědictví. Takže máme tady jenom příklady. Kostel nebo stará mince. Samozřejmě ta pyramida, ta už je na té úrovni makro. Ale když jsme u základní školy a třeba prvního stupně, tak bunkr, hrad nebo boží muka, to jsou věci, které děti znají. To jsou také legendy. Jsou to jídla, nebo je to nějaké řemeslo. Jsou to i lidové písně. A ta pomyslná hranice mezi hmotným a nehmotným je opravdu
pouze pomyslná, protože klidně můžeme ty zavařovací sklenice s dědictvím a smíchat nějak dohromady. A protože mezi takové hmotné dědictví patří i fotografie, tak jedním z takových projektů v podobě soutěže jsme udělali i v pedagogickém centru. A soutěž se jmenovala Probuď starou fotografii. A myslím si, že děti tu soutěž měly moc rády, vznikly z toho zajímavé příběhy a ukážu vám, a něco bude v polštině, tak já vám to budu překládat, ukážu vám, co udělali žáci v soutěži Probuď starou fotografii. My jsme je, samozřejmě, bylo to období, kdy... To ještě nebyl covid, to se omlouvám, ale bylo to takové zimní období a my jsme si říkali, tak ty děti pořád sedí na těch telefonech a na sociálních sítích, musíme využít ty telefony k něčemu dobrému. Takže oni pořizovali fotografie, ale jinak než běžně. My jsme je vyzvali k tomu, aby společně s rodiči nebo prarodiči a našli nějakou fotografii a přemluvili své členy rodiny, aby se vyfotili ve stejném místě, ve stejné pozici, jako na té staré fotce. A tady vidíte rodinu z Bystřice, to je obec mezi Třincem a Jablunkovem. Na té fotografii po levé straně jsou praprarodiče, na fotografii po pravé straně jsou prarodiče. A bylo to moc pěkné. Rozdíl v těch fotografiích je 42 let. A když nám potom popisovali, jak se ta fotografie dělala, to bylo úžasné, protože vytáhli z půdy i toho starého opelichaného medvěda. Ale babička napekla stejný štrůdl, dokonce ten kilim, který visí za těmi osobami na levé fotce, vypadá novější, tak na té pravé je už takový ošuntělý, nicméně velice zdařilá fotografie. A další fotografie z Havířova, tady vidíte rodinu ve stejném místě s tím, že na levé fotce je v popředí maminka a na pravé fotce už jsou děti právě té slečny z levé části, z levé fotografie. A tady je rodina, která se vyfotila v jednoduchá fotka ve starých dveřích, ale a je to pradědeček a dědeček, takže jsou to pravnuci a pravnučka na pravé fotografii. Tady toto je taky dlouhá doba. Podívejte se, levá fotografie, rok 62, tehdy to byl rok 2019. Takže babička a vnučka na stejné fotografii. Kluk sedící pod malým stromkem, mladým a pod vyrostlým stromem opět zdařila fotografie.
A poslední jsou čtyři generace pejskařů z jedné obce Hrádek, která je taky mezi Třincem a Jablunkovem. Takže jo, a tady ještě poslední fotografie dědeček a vnuk v podobných pózách. Takže myslím si, že tato soutěž byla moc zdařilá a já vám ještě ukážu jeden projekt. Myslím si, že mladí lidé, řekla bych druhý stupeň a střední škola, takové projekty mají moc rádi. A je to z projektu Story Savers, který jsme realizovali v rámci Erasmu. A fotili jsme už dospělé lidi, které jsme hledali z fotografií, které vidíte po levé straně. Ty fotografie po levé straně udělal pastor místní evangelické církve, který své fotografie i vystavoval, protože byl velice talentovaným fotografem. A nám se ty jeho fotografie tak zlíbily, že jsme je využili pro projekt a vznikly takové krásné příběhy, které samozřejmě tady vidíte jenom fotografie, ale k těm fotografiím se pojí i nějaký krátký příběh a toho člověka. Skutečně na těch fotografiích jsou lidé, jsou to titíž lidé, ale samozřejmě v průběhu let. Tuto fotografii mám moc ráda, protože to je, my si to dneska už neuvědomujeme, ale v době, kdy vznikla fotografie toho kluka, to bylo něco mít žvíkačku. Takže to bylo moc pěkné. A ještě tam byla u toho krásná historka o tom, že pastor na hodinách náboženství chodí mezi lavicemi a tady tento chlapec napsal, pastor se jmenoval Suchánek a píše, Suchánek je houpý v překladu. A pastor se jenom tak podíval a říká, máš tam chybu, nepíše se houpý, píše se hloupý. Takže a to bylo krásné dny, kdy jsme se setkali s těmito lidmi teď už v emeritním věku a kdy vzpomínali na své dětství. Takže rozhodně tady takové projekty pro starší žáky doporučuji. Taky krásná fotografie, akorát ty motorky jsou už o něčem jiném. A další projekt, ke kterému pak budu mít takovou poznámku už i pedagogickou, se týká rodinného stříbra. To byla další soutěž, my jsme vyzvali děti, ať se zeptají rodičů nebo prarodičů a vyhledají doma něco zvláštního. Opravdu se sešly moc krásné filmy, různé, děti ukazovaly staré bible, ukazovaly staré hračky, které zhotovil praděda, byly tam staré váhy. A tady vám ukážu něco, co se pojí a k Těšínskému Slezsku i historicky. Takže bude to v polštině, já vám to potom rychle přeložím. Tak teď se zaposlouchejte do takové dětské polštiny žákyně základní školy. Cześć, czy wiecie, co to jest za przedmiot? Jest to forma na domowe maso.
Ten rodinný skarb užívala už moja prababča Zuzana a babča dodí z něho kořista. Ta cennost zostala zrobena z drevna topolového i služí do formování masla. Gotová čvěrtka masla váží 250 gramov. Forma je udekorovaná různými vzorami i německým napisem Tibutte, co v jazyku polským označá maslo. Vzory i napis jsou řežbené ręčně. Vymagalo to dužo času i zręčnosti. Na tom předmětě podoba, že služí nám už pár generací i vňož můžeme go užívat. I v dodatku chodí o ekologický produkt. Mám naděju, že video vás zaciekavilo i dověděli jste se čegoś nového na témat masla i jeho produkci. Miłego dňa! Tak, nevím, jestli jste všichni rozuměli, ale žákyně nám prezentuje starou formu, dřevěnou formu na máslo, kde je nápis té Butter. Je tam vidět i staré rodinné album a prababičku Zuzanu, která v této formě vytvářela máslo. Ta forma je v té rodině dodneška, ještě její babička v tom to máslo dělala a je to jejich rodinné stříbro. To bylo moc krásné, ty děti to točily klasicky mobilem, takže filmy jsou krátké a je vidět, že si s tím i pohrála, tuším, že to byla sedmá nebo osmá třída. No a teď, a my jsme samozřejmě v té soutěži a za tuto formu, za ten nápad dali ocenění. A tady vám ukážu to, s čím by mohl ten učitel pracovat a na co by měl dávat pozor. Ona tam říká, že to je tea butter. Samozřejmě tím, jak ve škole je hlavně ta angličtina, němčina se trochu upozadila, byť Těšínské Slezsko taky jako součást Rakousko-Uherska bylo i německy mluvícím regionem. A tady vidíte, že to není tea butter, co by mohlo znamenat nějaké čajové máslo nebo čajové pečivo, ale pozor, je to slovní hříčka, protože skutečně se z tohoto másla taky to čajové pečivo peklo, ale je to zkratka od Teschener Erzherzogliche Butter. A já tam vidím, že tam mám chybku a to je slepota tvůrce, protože tam má být Erz a ne Erz. Já to opravím, ale doufám, že mi to prominete. A skutečně to je forma, která pochází z Těšínského Slezska a to čajové máslo, vidíte, jako slovní hříčku, se produkovala v Těšíně. Takže i takovým způsobem můžeme objevovat region a tím jednoduchými nástroji mobily ty děti motivovat k nějakému hledání. A když jsme u Těšínského Slezska, tak vám ukážu mapu, která je podobně e-mapy, ale kdo by chtěl a kdo je třeba tady z regionu a chtěl by takovou mapu ve formě plakátu, tak se mi ozvěte, my vám ji dáme do školy. Toto je e-mapa, která vznikla v takovém projektu Těšínské Go, nebo Těšínské Go. Já to vysvětlím později, proč takový název, ale protože máme duben a dneska je modré pondělí a říká se, že na modré pondělí by se nemělo pracovat, protože na šedé úterý a škaredou středu nás čeká hodně práce,
Tak dneska nepracujeme, dneska spíš posloucháte a tak dále. Tak tady třeba, když si nastavím duben, tak se mi na té mapě, pokud je dobře viditelná, zaktivizují všechny ty zvyky, které se pojí k období dubna, období Velikonoc, takže tady máme klasickou pomlásku. A teď ty obrázky mají taky jakoby takovou aktivní část a dvojazyčně je tady vysvětleno, co se v tu dobu dělo, co se zpívalo, je tady i třeba text takové koledy. Tady musím zdůraznit, že kromě toho jazykového kódu češtiny a polštiny, tady ještě naprosto běžné nářečí a lidé mezi sebou komunikují nářečí, což je taková kombinace polštiny, němčiny, českých slov a tady vidíte jednu koledu, ale jsou tady i fotografie, takže je tady vidět i fotografie krojů a samozřejmě popis v češtině a v polštině, co se v tu dobu ten den dělo. Nebo máme tady ještě třeba Velikonoční pondělí, kdy děvčata v našem regionu chodili s takovým živým zeleným stromečkem, ověšeným, z vajíčky, z mašlemí a co se tehdy dělo. Nebo je tady i vyhánění ovcí na pastvu. A taky v češtině i v polštině pranostiky, písně, které se zpívaly, fotografie z událostí, které v tu dobu probíhaly. Ale to už zacházíme dál, to už je květen, to už je květen, ne duben. Takže takto vypadá celá naše mapa. Bylo to v rámci projektu Těšínské Go a v tomto projektu se věnujeme tradicím a zvykům regionu. Takže přemlouvám vás k tomu, abyste se podívali se svými žáky, jaké tradice a jaké zvyky se pěstují u vás v regionu. A vracíme se zpět. A než půjdeme k dalším stezkám, protože se dostáváme. Pokuste se napsat, co je váš genius loci vašeho regionu. Jaký je alespoň jeden z divů vašeho regionu? A možná, že někdo z vás napíše něco i do tržiště nápadu. Takže necháme si takové 3 minutky a já se dívám, jak se to plní. Ještě bych prosila u těch osob, které v kapitole Genius Loci píše, že abyste, kromě toho, že někdo napsal Tiché údolí, tak alespoň v jakém je to regionu. Ale moc děkuju. Děkuju i za tržiště nápadů. Já bych si třeba ráda potom vyměnila zkušenosti. Kontakt na mě budete mít. A já na oplátku vám můžu zpřístupnit a poslat naše materiály, ať už se jedná o nějaké portfolio, které jsme připravili, je v elektronické verzi, tak abychom se
nějak navzájem obohatili a i pro nás je důležité, když vidíme, že se na druhé straně Česka dějí zajímavé věci a mohli bychom třeba něco z toho využít a jakoby převést i na naše, na náš region. Co ukázat cizincům a proč? Itinerář návštěvy. Je toho hodně, perfektní. Budeme to mít, budu to mít v Padletu uložené, takže já si to projdu a samozřejmě budu ráda, pokud se nějakým způsobem budeme moci a na sebe napojit, nakontaktovat, abychom se třeba vyměnili zkušenostmi. Dobře. A protože máme doslova pár minutek do konce, tak vám ještě ukážu a jedeme dál. Takže všechny ty věci, které jste zmiňovali, se dají použít v různých stezkách. My jsme si je třeba rozdělili do takových stezek a klidně se můžete i inspirovat. Když pojedu ze spoda, je to stezka, ta s korunou, to je stezka legend, ta s mečem je stezka historická, ta s opačným zavináčem je stezka současnosti, zelená je stezka environmentální, žlutá je mezikulturní, zejména žijete v přihraničních regionech a jak jsem zmínila na začátku, opravdu 4 miliony lidí žijící v regionech tu potřebu sdílení přeshraniční spolupráce oceňují. Pak je tam stezka tradic a naše klasická taková stezka, ta věž, to je stezka Těšínska. Takže ideálně rozdělit si tématiku do takovýchto stezek. A my jsme v rámci projektu připravili pro žáky třeba takové putování s mapou, kdy v mapě jsou obrysy různých staveb, různého druhu. Zase vidíte, že je tam i polština, i čeština, které se mísí spolu. Všechny ty materiály máme dvojazyčně, takže jsou dostupné jak pro české, tak pro polské školy. A lze pracovat se symboly regionu způsobem adoptuj si svou pamětihodnost, zjistí o ní co nejvíc, napiš vlastní historii. Shodou okolností ta Madonna po levé straně, to je Madonna z díla a z dílny Petra Padléře, která stojí teď už originál v Těšínském muzeu, ale jinak na jednom malém kouzelném náměstíčku a dochovala se tam tak dlouho v takové dobré formě proto, že i místní ženy vždycky před významnými svátky, před Velikonocemi, před Vánocemi pěkně natřeli, naolejovali a natřeli novou vrstvou. A proto, když Těšín slavil své slavné výročí vzniku, tak si vzali tu sochu do parády muzejníci a zjistili, že ejhle, to není jenom tak nějaká obyčejná socha, ale je to skutečně obrovský skvost. Tady vám podržím jenom u této rotundy svatého Mikuláše, která se nachází hned za Olzou. Když pojedete někdo z vás do Polska, tak tu rotundu máte
na 20 zlotové bankovce tady po té straně nad 20. Myslím si, že je to dobře vidět. Dále samozřejmě můžete vyzvat žáky, aby napsali vlastní příběh o budovách, které se nacházejí v obci nebo ve městě. Osvědčily se také myšlenkové mapy. Tady je myšlenková mapa, která se kompletně týká Těšínského Slezska. Jeho historie, geografie, tradic, folkloru, různých zajímavostí. A fajn je na tom to, že každá škola, každá třída, ale možná i každý žák, a určitě by to tak bylo dobré, bude mít vlastní myšlenkovou mapu, která bude obsahovat možná jiné informace, a tak to je správně. Tady je ta myšlenková mapa prázdná, takže já potom samozřejmě ještě nazdílím linky, kde je můžete najít. Dívám se už na hodiny, budeme pomaličku se dostávat ke konci. No a pak v regionální výchově jsou velice populární i hry. Toto je jednoduchá hra, která se hraje s kostkou a s figurkami, jak v Člověče nezlob se, a děti procházejí jednotlivými obcemi, městy regionu Těšínského Slezska. Ta mapa se tvořila tak, že grafička ji tvořila s dětmi, se svými dětmi, které ji napovídali, tak zkuste si s dětmi pohrát. Děti jsou velice hravé a kreativní a určitě by vymysleli nádhernou stezku i vaším regionem, vaší obci, vaším městem nebo částí města. A od této hry se dostáváme k takové, řekla bych, už sofistikovanější hře. Toto sice vypadá jako stolní hra, a já ji mám tady za sebou jako skutečnou stolní hru, kterou lze hrát se staršími žáky. Je dvojazyčná, ale tato hra začala úplně jinak. My jsme tak trošku občas blázní a my jsme si nejdříve vymysleli hru, po které se dá chodit. Tady vidíte náměstí v Těšíně, je léto a děti s rodiči, to bylo v době prázdnin, chodí po těch jednotlivých oktagonech. A je to taková, řekla bych, hra, že musíte dojít do centra, do města Těšína, a po cestě, kterou si vybíráte sám, podle toho, jakou si vyberete postavu, můžete být vlkem nebo těšíňankou, shodou okolností za mnou visí obraz měšťanky, už takové současné, sice v kroji, ale na kole, a sbíráte body a docházíte do města Těšína nebo do Těšínu. Na závěr bych chtěla říct, že regionální výchova a propojení regionu, kulturního dědictví, školy a rodiny je pro nás hodně důležité. Myslím si, že tak to je ve všech regionech. Když jsem si pročítala teorii a knihy, publikace lidí, kteří ke kulturnímu dědictví mají co říct,
tak mě zaujalo to, co kdysi napsal Freeman Tilden, což je člověk, žurnalista, který se ve 20. století věnoval regionálnímu kulturnímu dědictví v Americe, hlavně v amerických parcích, věnoval se tomu přírodnímu dědictví a řekl velice důležitou věc. Tak, jak interpretujeme dědictví, docházíme k porozumění tomu regionu, městu, obci, kde žijeme. Od porozumění je už to cesta k nějakému ocenění, k nějakému obdivu toho města a od obdivu a ocenění toho místa je už pak krůček k jeho ochraně. Takže přeji vám, abyste se svými žáky došli do té části ochrany regionálního dědictví a je úplně jedno, jestli je to typické řemeslo, nebo je to boží muka někde na okraji obce, anebo něco většího. Děkuju moc za pozornost a teď vidím, že tady mám nějaký. Ano, tady mám otázku, ano. Moser Karlovy Vary, děkuji. Pokud byste měli ještě nějaké otázky, budu ráda. Tady čtu, ano. Vaši řeku znám z písní Jarka Nohavici, vlastně i tu tramvaj. Já bych nemohla žít jinde než u Die. To je moc krásné, protože já Die a region, kde plyne Die, mám moc ráda. A byť v dnešní době kontroverzní Jarek Nohavica, tak skutečně jeho písně a uchovávají to dědictví. Krásně, krásně jste to napsala. Ještě u té kavárny Avion, a to je píseň Starý muž, až budu starý muž, budu mít místo u okna kavárny, až budu starý mužem, budu mít místo u okna kavárny Avion a já vás všechny srdečně zvu do Českého Těšína a třeba do kavárny Avion, která je hned u řeky Olzy a cílem může být třeba, a to nechci dělat reklamu v žádném případě, v květnu a Kino na hranici, festival českých, polských, slovenských, maďarských filmů, ale hlavně ten českopolský prostor je úžasný, takže kdykoliv budete v Českém Těšíně, dejte vědět. Já si ještě projdu, to byla poslední. Ano, ano, ano. Tady vidím, tady psali lidi. Jsem z Dobříše, ale na mobilu mi to nejde. Ano, s tím jsme bohužel počítali, že to někde na tom mobilu nejde hýbat. Nic se neděje. Ano, Ivančice se zajímavými rodáky. Zdravím do Ivančic. Děkuju moc všem a doufám, že na viděnou někdy v Českém Těšíně. Tady máme použité zdroje a tady je poslední slide. Já se ještě domluvím s panem kolegou z technické podpory a pokud byste chtěli, je tady můj mail kmet@pedagogickecentrum.cz a zájemcům můžu
nasdílet, popřípadě, pokud byste chtěli hru, tak se můžeme domluvit na nějakém předání, aby vás nějak obohatila a obohatila to, co děláte ve školách. Moc pěkně děkuji a někdy zase na viděnou.